Ahoj, pět se vám hlásí doktor Rozet s dalším videem ze hry The Last Spell. Možná poslední kouzlo padne dneska video, kdo ví. Uvidíme, každopádně si dáme ještě v rychlosti tuhle studenní fázi. Jinak by to video bylo trošku asi krátký, jenom pouze s tou bojovou fází, no uvidíme. Každopádně máme tady zajímavou nabídku pro Stormy, naší kouzelnici, která může kriticky zásah nic moc, ale magické poškození z 13-21, to je krásný, anebo manu. Ona má dlouhodobě strašně tragickou manu, takže já jí zvednu manu asi. A je dobrý, že to hnedka tu manu doplní. Je fajn. Tady pak máme regeneraci many, máme aktuálně 10, což není špatný, a jinak jsou tady docela tragické věci, mi přijde. Já to tady takhle změním a to je stále tragédie, tak dáme zkušenosti, no. OK, zkušenosti, to sám se už asi jako bude k ničemu. Oni to přeměnili. Oh no, on vyšel nějaký patch a oni tenhle ten perk posunuli, wow, oni ho posunuli sem, až do 4. řádku, ale já, furt ho mám, ok, dobrá, zajímavé. Poisonous, tyhle, ještě jsem neměl žádný poison, dobrý, killing, to je mi k ničemu asi, musím si to zahrát potom, až dojedem tuhle sérii, jak si to chci zahrát víc sám, pač. Magické poškození je zvýšeno o 50% hrdinovi současné many. Čím díl ten souboj bude trvat, nebo ta noční fáze, tím menší jako bonus z toho bude, ale furt to bude nějaký bonus. Dobrá, protože tahle hra toho opravdu nabízí hodně a je tam strašná škoda, že se nedá hrát víc her souběžně. Tím pádem já, když tady mám rozjetou sérii, která trvá už bůh jak dlouho a sledovanost je tragická, tak nemůžu hrát sám a nemůžu se učit sám. Je to škoda. Tohle náš... Co on je? Co to je za klasu? Jo, mimochodem přidali vím, že přidali. To jsem neviděl, že perky změnili, ale vím, že přidali tohle z toho. Vy si můžete takhle změnit... Vzhled hrdinů, všechno možný si můžete změnit, prostě úplně fakt do detailu to tady je masakr. Dobrý, to fakt s tím se tady nebudeme teďka zabývat, to by bylo na video, samostatný video. To zvedneme tyho zdraví pro něj, on má tragický armor, nemá špatný armor zvednout, tyjo. Zdraví jako asi taky není úplně blbý, ne? Armor zvednout, to je taky, hledám je reroll. Mana. Magic damage nebo mana. Oh, mana, to je hezký, tyjo. Hele, když mu zvednu manu na tohle, doplní se mu mana. Doplní se mu poměrně jenom, nebo přímo uměrně tomu. OK, to je jasný. Propagation to nemáme, to má ten kouzelník, to tady není. Denní regenerace, to mě asi moc nebere. Skill range, to je dosah, proč ne? Docela tragédie tady pro tebe. A to by dáme... Co ti dáme? Je tady něco vyloženě jako... Nevím, kolik ješ... Ale dáme tohle, proč ne? Se zvedne armor na 51, dobrý. A to bylo všechno, ne? Jasný. Dobrá. Předmět nic. Nový věci můžeme koupit. Máme novou hůlku, počkej. Tady, to je super. OK, to beru, děkuju. Krystal. Jú, plus jeden akční bod a 19% šance na omráčení. Wow. A nebo tady je Power Staff. To jsem možná měl vzít. Pillar of Light. Stany, entrance, scorching wave, to jsou nový kouzla, to jsme ještě neměli, tu hůl. To je hůl, to není hůlka, to je hůl. To je přímo hůl. OK, no to já už jsem koupil tohle, tak to asi nebudeme. Dobrý, to někdy příště třeba.
Nový zbroje, linen armor, ty máš obnošenou tuhle zbroj. Jí to přidává aspoň nějaký armor, hele, tyhle ty přidají armor, to by bylo dobré. Dodge, to mě nezajímá. Tolik pro toho mága. To jí dáme. Tohle nic. Helmu, já myslím, že dva helmu nemůžou mít a dva jí mají, ne? Asi nejsem jistý teďka. Tohle to vypadá zajímavě, tyjo, za 41 peněz. Já ještě nevím, ale co budu stavět. To bych se měl taky podívat, co budu stavět. Tak prvé uděláme tohle. To by dáme ty kaťata. To by ti mělo zvednout armor. To by bylo fajn. A dáme tobě tu hůlku. To by ti mělo zvednout nějaký poškození. To je taky dobrý. Dobrá, můžeme stavět nějaký budovy. Tu hospodu, hele, vzhledem tomu, že to je asi velmi poslední run, nebo dost možná poslední run, tak já ji postavím, zkusíme, uvidíme, co to přináší, jak to funguje. A jo, jasně, samozřejmě to hnedka nemůžu udělat, že jo, to je až příští den. Ok, nevadí. Ne, počkej, je to tady, rekrutovat tvé hrdiny, ale to stojí to prachy, oh shit. Wow, dobrá, takže tady máme hrdiny Flair, Ben, Katrin, Lola, ono mi to přidalo tady tlačítko, já myslím, že mi to přidá tam dole u té budovy tlačítko, ok. Co to je za lučišník, kušník, kušnice, bojovnice, kušnice, no já stejně nemám, jo, ještě Vanda tu je. Kouzelnice, WandaVision, no mage available, we are hiring. no já se nemám na to peníze, takže to je jedno, tohle to vypadá, že má asi nejlepší atributy, že 105 stojí peněz, tak asi to bude na tom nejlíp, ale jako kušníka už máme, to je zbytečný, že jo. Já bych nejradši třeba tohle z toho s tím mečem, ten by byl dobrý, ale ten má nulový armor, to je tragický, ty špatný. Dobrá, tohle nemusíme řešit teda. OK. A počkej, co tam bylo ještě? Katrin, může vylevlovat. 5, 2. Oh, ona má level 5 tahlensta. Flair. Oh, wow. Protože ten má jenom level 2, ten bude hnedka mrtvej, že jo? 4 bude ještě dobrá. OK, dobrá, to nic, to mě už asi nezajímá. Tohle prodáme. Máme 22 peněz, můžeme si koupit longbow. Čapku. Jaký lechtvar si můžeme koupit. Na manu asi si koupíme lechtvar, co? Abych koupil na manu lechtvar, ok, dobrá. Máme koupený lechtvar na manu, komu ho dáme? Našemu kouzelníkovi, nebo tomuhle tomu Johanovi, Charlene. Miguelovi, ty máš lektvar už, dobrá, tak to dáme tobě. Když tak to může někomu dát, no, co se dá dělat. Tím pádem už zbývají jenom překážky a ty postavíme. Musíme opravit. Se nedá opravit? OK. Já bych ty bláho možná i zastavil. Tady tohle to bych celý zastavil, takhle třeba, proč ne. No a tady je to otevřený jako kráva, tady prostě nemáme šanci, že jo. Tady jsem bez šance, takže dáme takhle, s tím, že tahle naše opancéřovaná slečna půjde sem, tak a zbylí hrdinové půjdou sem. Já ještě musím vyléčit. A tobě chybí 60, 70 zdraví, tobě chybí 50 zdraví, OK. Takže 40 zdraví dáme tobě dáme tohle. Vám chybí trošička, no ještě můžu jednoho použít, asi vyléčím tebe. Asi jo. Dobrá, a manu. Já jsem měl
on chce postavit taky víc těl z těch, že jo, budov, abyste mohli doplňovat zdarma častěji. 5 many, tady mi chybí 8, tady mi chybí 3, tady mi chybí 3, ok. Doplníme takhle, jsme bez lidí, já můžu rozebrat maximálně tak co, teďka aktuálně nic, že jo, už tady mám dvojkový, už tady mám jenom trojkový, čtyřkový věci, jep. Takže člověk, tady můžeme dát asi dělníka, produkční fázi, boom. Jeden, jo a tady počkej tohle vlastně. Sakra, to mi přidá zbroj, víš to, ok. Důl a armor maker, tam samozřejmě nic nebude. Čapka. Kaťata, ty jsou dobrý. A ten má 12 manů, ten mu to přidává 2 manu, do prčic. Tomuhle to můžeme dát, Johanovi, ten má teďka many spíš, ten má ty many hodně, takže tomu dáme tyhle kaťata. Move point, minus 1, tyjo. Je horší, ok. Johan. Na, užij si to. Máme peníze nějaký, počkej. No, to je jedno. Na to dlabeme už. Na to dlabeme už a... Jo. Kuš. Kuš sem. A jsem. Výborně. OK, jdeme na to. Jo, oni to obcházejí tudyma, OK. Tak jo. Au. Au. Vedle. Holy moly, ok. Tak jo. Wow. Ona se nemůže hejbat. Ona má jenom jeden pohyb. What? Proč? Boha jeho buffs. Oni se brali veškerý pohyb. No tak to je gól. Ty kráso, ok. To je výborný. Tak to jsem jde. OK. Jsem zase udělal špatně, že? Špatný pořadí do prčic. No, stejně to tam na ně nejelo. Ach jo. Kam s tebou, čeče? Zkusíme to takhle. Tady co? Má spoustu armoru, tam musíme dát. Dvakrát mine. On se jmenuje Dodger. OK. Yikes.
Dobrá. Můžeme ještě jednou. Asi jo. Ok, dodge zase. Jo, do prkínka, tak to jsou věci tohle 100. Ok. Tebe a to je všechno, nikdo už nemá akci. Tak to je zajímavý, no. To je ano, jeden se nepohl, ale... Ty vole, to jsou obludy obrovský. Uh-oh. Uh-oh. Ne, ten je mrtvej. Oh no, co to je za obrovský obludy? Balky, 90 až 110 poškození, 500 života, 70 armoru. Ne, já jsem se s tebou nechtěl pohnout. Ach jo. On je omráčený, takže já s tím nemůžu ani hrát. To je super. Já jsem si zabil svýho, ne. To šlo strašně daleko, ten blesk. Oh my god. Oh no. Do prčic. To je výborný. Tak to... To jsem neviděl. Ach jo. Co je, zabije mi tyhle dva. Jsou omráčený do prči, snad jsem se měl vykašlat. Tak, bráno. To bude rychlý tohle. Joj. Ah. To jsou slušný masakry, no, už takhle. Au. Je zajímavý, že... Oh, já jsem omráčený, takže já s tímhle nemůžu hrát vůbec. To je super. To je paráda. On na ní nevidí. Tebe dáme a to je asi všechno. Pomohli zabít, tebe rozhodně. S tímhle bych měl útočit první, než tady zabiju. Než se něco zabije, aby měl ten multihit, že jo. OK, a tím jsme skončili akcema, to je opravdu... Yes, OK. Oh, wow. Já tady vypadá dobře, no. Troufám si říct, že tohle asi nevyhrajeme. Možná se mýlím, ale... Asi ne. Jem to furt doplňuje ten armor, to je hrozný. Jaj, co teď? Zase nemá pohyb. Oni žerou pohyb. Nemá ani akce, okej. Okay. Jaj.
Ach jo. To by šlo docela. Tak v obludu jsme zabili. Ježíš, ty nemáš to. Unlimited power! Výborně. Tak. A ještě bychom mohli... Nevím, to je jedno asi koho. Víc jsou. Jo, s tebou se ani nikam nepohnu. Ach jo, wow. 87 nepřátel tam je. Ta zbroj sotva stíhá to kompenzovat. A on má 160 zbroje, ty bláho. To 60 zbroje. Okej. Okay. A co teď no? Teď to uděláme takhle no. Teď tady uděláme poslední vzdor, odpor. Má zase jenom jeden pohyb. Minul. Tak, výborně, to je vše. Yikes. A... Fireball, si zničíme budovu, ale myslím, že mi to asi jedno. Tebe zabijem, tebe zabijem, tebe bychom mohli zabít taky, že jo. A tebe dorazíme. To bysme minuli, jo? Ty vogo. Sem, zabít. Ty asi je 3 HPčka. Si děláš srandu, ty kamarádem. Nemá smysl dorážet. Já 40 mín damage a navíc ho dorazím asi tímhle s tím. Možná uvidíme. 140 armoru. OK. Dobrá, tím jsme skončili a tohle bude dost možná poslední kolo. Co? Oh wow, OK, to bude určitě poslední kolo. Už jsou tam. No, to jsme si drželi statečně. Konec. Ono to moc nevydrží, ten samotný rituál. Nemá to s takovou... Pár útoků a je po něm. Jejks, tak jsme prohráli, no. Kouzelný kruh byl zničen. Okay. 7 dní jsme přežili. Třetí můj průchod hrou teprve, ano. Teprve třetí průchod, takže... To taky něco dokazuje, že jsme se moc asi dál dostat se ještě hodná. Don't give up, I give birth. Nechápu úplně tyhle ty, jejich, ten smysl tady tohle. Jestli se někam posouvá, jestli to člověk má číst, jestli to objevuje, nevím. To člověku asi dojde až časem. Ale je to napsané takovou divnou angličtinou, kterou jako nehodlám se snažit překládat tady. Set kultistů, dobrý, okej. Okay. Kill one bulky, no, jasně no. To je jako, že zabít jednoho toho obrovského, takže to počítá s tím, že se musíte teprve dostat do nějakého toho pozdějšího dne, že jo, kde se teprve začnou objevovat. A tam mi to odemklo další, tady mi to odemklo další nové věci, tady to on to... No, takže, ok, cool. Zpátky, tady nemáme co, že jo, nemáme žádný esence, který bychom mohli převést. Máme 0, ano, přesně. Dobrá, no, takže konec. Leave loading map a tím pádem, jo,
tím jsme to završili. Oni budou určitě přidávat nový mapy, Lakeburg 4, to počítá ty runy, takže to bude teďka, když začnu čtvrtý můj run teprv. Takže uvidíme, jak dál. The Last Spell je skvělé roguelite, spíš RPG, taktické RPG, které je naprosto úplně skvěle propracovaný, dopodrobna propracovaný. Dobře se ovládá, vývojáři mysleli na spoustu věcí, téměř na všechno, nenarazili jsme snad za dobu hraní na nic, jako co by bylo, u čeho bych se jako podivoval, proč to tak je, co to je, proč to není jinak, proč to nefunguje, proč tam nepřidali třeba nějaký ukazatel nebo něco, všechno tam je, na všechno mysleli, to je závan svěžího programátorského, designerského větru oproti některým jiným hrám, kde chybí spousta různých věcí, které si říkáte, proč tam nejsou, když to snad nehráli tu hru, když jim nepřijde, že to tam chybí. No, tady nic nechybí. Je to opravdu nadlouho. Buďte odrazeni úvodními neúspěchy, ty jsou potřeba. Těmi si musíte prostě projít. A jenom díky nim zesílíte a budete schopni potom v pozdějších průchodech hrou porazit všechny nepřátelé a vyhrát. No, z The Last Spell je to všechno. Další videa nebudou, další série nebude, možná někdy v budoucnu, až to třeba vyjde nebo něco, co já vím, až to bude populárnější, třeba až nějaký velký youtuber to natočí a bude to mít sledovanost, bohužel, prostě takhle skvělá hra moc lidí nezajímá. Každopádně ty z vás, kterých zajímala, já vám moc děkuji za sledování tohoto a nejenom tohoto, ale i ostatních videí, celé série. A já se budu těšit nejenom z The Last Spell, ale taky s nějakou další hrou zase někdy na příště. Tak čau.